A vstáváme, šop. Dobře, Ada, nepůjď, jo. Vstaneme, necháme ho vstát, Adámku, necháme ho vstát. Maxík stane a jedeme. Ne za hlavu, Adame, ne za hlavu. A jedem, jedem, nepůjď, jo, pojď. Dobře, Maxi. Není gól, není gól, musí tam zůstat ten balón, pojď. Hezky, Maxi. Necháme ho vstát, Maxiku, necháme ho vstát. Necháme ho vstát a jedem, šop. Nedej se, Ado, nedej se, Adame. Maxik, stávej, stávej, Maxiku. Dobře, Adam. Výborně, hezké kluci, stačí. Stop.